Tomáš, sám sobě. A zážitky dávám ráda. No. Cestování ráda. Nebo moc rád. Jako, já obecně nejsem rád překvapený. O nás rodině se nikdy Vánoce a jídlo teda moc neprožívalo. A dokonce jsme pro vánoční menu chodili do rybárny na Václavském náměstí, kde jsme si objednali polívku, kapra a salát. Takže jsme s tím neměli žádnou práci a snědli jsme to a byli jsme veselí. A já se snažím teda to přenést do rodiny, takže salát objednáváme. Místo kapra jíme lososa, který ho udělám, to je rychlý, a na polívku kašlem. Mně je úplně jedno, co se jí. Důležitý je, kdo je u toho stolu, jestli se sejde rodina nebo nesejde, a co přitom jíme, to je mi jedno. My jsme už v tom věku, kdy si přejeme zdraví. Vy. Já si přeju, aby... sobě i ostatnímu. Já si přeju, aby ten rok byl stejně dobrý nebo lepší, jako byl ten, že to nebylo lepší. Jsem měl hezký, tak já chci, aby to bylo být stejný nebo lepší, ale může to být stejný klidně. Já Lauku. Psali jste už dopisy do školy?